Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu, která je nadepsaná hvězdička 4. Začneme prvním cvičením. O čem je první cvičení? O čtení slabik. A čtení slabik jsme věnovali několik předchozích cvičení, takže se domnívám, že byste toto cvičení měli zvládnout samostatně. Prosím, přerušte video vypracujte a vraťte se. Čtení slabik ještě procvičíme. Dejte se do práce. Výborně. Co jste udělali nejdříve? Přečetli si zadání, přečti řádky. Přečetli jste řádky a nyní se podíváme, jak vám to jde. Toto cvičení pustím rychlostí. Aha, pět. Takže se dáme do čtení. So. Vu. Lá. Je. My. To. Ný.

A to jsme zase na začátku. Dobře, stíhali jste. No a na závěr tohoto videa si ještě toto cvičení přečteme, ano, psacím písmem. Takže to dám takhle pod, abyste měli když tak kontrolu, nebo to mohli porovnat. Budeme číst řádek. Nejdříve ten první. Jdeme na to. So, vu, lá, je, my, to, ní, ta. Druhý řádek. Pů, ji, sa, ne, te, po, li, vy. Výborně. Tak já si myslím, že slabiky máme procvičené opravdu dobře.